tohle je cesta, jak by teoreticky měly vypadat většina cest ve středověku. Než by to muselo být takhle vydláždění. Schválně, jestli vás napadne, jaký je hlavní rozdíl mezi tím, co většinou vidíme, a mezi tím, co vám tady chci ukázat. Ten takový vsuvkový video, mimochodem. Tak, už jste na to přišli? Už to vidíte? Už to víte? Ne? Tak já vám to řeknu. Většina současných cest, i těch lesních a čehokoliv, má dvě vyježděné lajny. Levý kolo, pravý kolo. Tady vidíte relativně zřetelně, že jednak jsou vyježděné lajny vlevo vpravo, ale druhak je vyšlapaná lajna uprostřed. Třetí. No a proč to tak je? Proč to dává smysl? Protože dřív nejezdili auta. Auta mají, že jo, dvoustopý vozidla. Dřív se jezdilo na vozech tažených koňmi. A ten vůz má dvě kola, lajnu vlevo, lajnu vpravo, a pak je uprostřed kůň, který to táhne. Tady už to není tak zřetelný, tady už se to vrací do toho klasického, jak to vidíme. Kůň, který to táhne. A ten kůň jde uprostřed. Takže vy máte dvě vyježděné linie, které jsou úzký, a pak máte jednu vychozenou uprostřed. Takže středověké cesty nebo cesty dřív, když ještě nebyly ty, tak by vlastně měly mít vyšlapané ty tři lajny. No, tady už je to klasický pohled, který vidíte na každý polní cestě, že máte lajnu vlevo, lajnu vpravo a uprostřed je v podstatě travina. Když to teda na té druhé straně, tady to je ještě trošičku k zahlídnutí, je to v podstatě vyšlapaný i uprostřed. Tady je to asi od chodců, jo, spíš je to náhoda, než že by tady jezdili povozy s koňma, nebo s jedním koněm taženým, jo, nebo volkem, nebo čímkoliv. Ale, a tady je to teda to klasický. Jo, ale je tam taková drobnůstka, která prostě mě vždycky hrozně fascinovala. Myslím, že jsem to zahlídl u Lindy Beže. Lindy Bež o tomto mluvil taky v jednom ze svých videí, kde ukazoval, jak ta cesta v antice nebo ve středověku v podstatě by vypadala. To jenom tak, že jestli chcete být ultra realističtí a kreslit mapy nebo popisovat nějaký prostředí vochlup líp, tak je to tak. Takže krátké vsuvkové video o tom, jak vypadá cesta